Ahoj, holky. Ahoj, holky. Kubi, tamhle jsou na poli, vidíš je? A tam je nějaký papír. Vidíš, Kubičku? Kde je holky? Tamhle jsou holky na poli. Vidíš je? Tamhle to jsou srdečky. Budeme se dívat, holky ne. Teda ale vyfukuje tady pěkně. Jde, a já mám závěr. Děti na posedu poprvé v životě Kubi. asi. Řekni čau, tačkovi. Kubi. Ahoj. Ahoj, Ani, ahoj. Jsme šikovný, že? Co? To je krása. Kde? Tamhle jsou srdečky. Vidíš ty zvířátka? A proč se bojíš? Ne, to skáče jak srnky, to jsou To jde za náma. A za náma běží. A proč? Z lesa. Podívej, kolik jich tam je teďka. No tak neřvi. Kdo se toho bojí furt? Kubíček. A proč? Ani, proč tak plače? To je vycházka teda.